Máš ho, Mirďo? Já mám rukavice, jo. Já mám rukavice. Dobrý. Dobrý, on to má dole, víš. Jo. Máte fixu? Potom? Hele, dám ti propisku, si chceš. Ne, to bude v baglu. V baglu je fixa. Máš to, Míro? Jo, točka jsem to. Okay. Bude to trochu škrtit, jo, bolet. Tak vydržte. Ale už to bolí jako to. No, To je dobře, to má. tak vydržte. Koukej na to, ne, ať ti natáhnu. Ne, nepokrčujte to. Natáhněte tu nohu. Dobrý. Koukej, jestli mu to kape. Kol- Čas? Co? Něco. 21:37, jo? Dejte to operačnímu. Ale máte fixu nebo něco? 21:37. Ležte, jo, v klidu. Nohou nehejbejte.